Takže čau, já jsem Mrkvávy, já vítám u dalšího dílu z Kantrlí a Kapitlí. Dneska jsem na to tak trochu zapomněl, takže takhle večer jenom rychle, takže to zkusím co nejdřív dokončit, ať to je co nejrychleji. Ježiš, to byl gest, takže jsme v Ázii někde, možná Irán, to bude dobrý gest, možná Irán. OK. Je tam docela zima a má to víc než 80 milionů obyvatel. A je to, no tak Čína, to bylo jednoduchý, let's go, China. No jo, tak jo. OK, takže tohle jsme měli poměrně rychle. Ještě zkusíme Kapitlí. Ježiš, tady je taky, ale příšerný věc. Fázej tak třeba Kuala Lumpur. Ještě severníc od Kuala Lumpur. Má to dost obyvatel. Je to 2000 kilometrů od toho. To zase nebude. Ale podle mě Bangkok ne, bych řekl upřímně. Ten je jak dál jako Bangkok, no. Ale tamhle, to znamená, že to bude ale Hanoj má víc než Bangkok, podle mě. Nemá. A fakt Hanoj. Ježiš, to je strašně jednoduchý. Třeba upřímně Kantrlí se mi zdá mnohem těžší, jako. A dneska jsem to dal, jo, za 4 gesy, no. Za 4. No, jako záleží, co dostaneš, jo, protože když právě dostaneš jako ostrůvek v oceány, tak tam jsou jako všechny stejně velký, všechny na stejném místě, takže tam je to pár, ale prostě v té Ázii to je takový, že tam se to dá, no. No jo, tak jo, tak se mějte fajn a u dalšího videa zase čau.